Tak tohle je hotel Plaza, Karlovy Vary, tady to je nádherný. Máme vstup do hotelu a naproti jsou Císařské lázně. To jsem zezadu, Císařské lázně, tady zezadu. Ještě to natočím zepředu. Tak a tady vlastně už vykukuje další hotel. A tady jsou ty Císařské lázně. A tamhle je vstup. No, takhle to tady je krásný, takový plácek. Všechno vydlážděný kamenem, žádný beton, to prostě nádhera. A tady jsou lázně 1, takzvaný císařský dům. Prostě bomba, moc pěkný. Ty Karlovy Vary jsou nádherný. No, Karel IV. A znak. Takže tady takový náměstíčko. Krásný, samý hotel, kavárny, turisti, ale je ráno, takže turistů moc není. Takhle je můstek, ten přejdu. Můžu se jí podívat, kde se natáčel film s Danielem Craigem. James Bond, agent s povolením zabíjet. Tady vlastně to je součást už toho hotelu. A řeka teplá. Tak, Casino Pub, Hotel Pub. Z několika částí se skládá ten Hotel Pub. Tak, řeka teplá, krásná. A byty na prodej, barák ještě neudělaný, ale miliony za to budou chtít. Další zákoučí u hotelu Pub, kde je asi hlavní vstup, jsme tady u hotelu. Tamhle je hlavní vstup, připravený auto na odvoz a Rolls Royce. A paní tamhle s tyčkama, tu jsem předběh. No a zezadu od Pubu vlastně jdu směrem do centra. Je tady prostě ráno, je 9 hodin, málo turistů, začínají otvírat kavárny. Tamhle už je vidět Mlýnský pramen, ta věž, jak to tam stříká, takže to je paráda. Kachtničky se projíždějí, na loupci se slítají. Kavárny se budou plnit za chvilku a mají tady deky, protože byla zima, tak mají přes židle deky, aby hostům nebyla zima. Tak to je parádní. Dlažba je z kamene, nádherná. Počasí je pěkný, nefouká. Takže tady je to hezky. Budu muset zajít někdy na normální výlet jak do Prahy. Tak tady je splav kachtničky, to jsem zvědavý, jestli to sjedou. A depo, a těm se nechce. Ty tam zůstanou. Tak a podíváme se na to vřídlo. Tamhle je to vřídlo. Turisti filmujou, říkám, není to jak ve Veruně, hlava na hlavě, je to tady nádherný. A krásná 3D malba na baráku, vypadá to jak opravdový balkóni. Akorát ta reklama dole přiblblá. No tě Bůh. A už jsem ve vřídelní kololádě. Tak to tady frčí. Pár turistů. Číňan tamhle. No, to je Evropa. To není Čína, tam má to něco jiného. No, to je za kolonádou tady. Felix Zavojsky hotel tamhle. Apartmány, Carlsbad Prestige. Turisti v teplákách, ty vole. Jestli to nebudou rusáci nějaký starý. Ještě tady pohled. Tamhle ten barák vypadá jak Kotva v Praze. Stejný architekt asi.
Trošku se to povotočí. Obrázek je krásný, počasí na filmování nádherný. Prostě to je pecka. Tak a já jdu tamhle nahoru.